Školní akademie na základní škole a mateřské škole Mírová. Tradiční školní akademie na základní a mateřské škole Mírová proběhla v duchu radosti a veselí. Loučili se žáci 9. tříd a byli oceněni nejlepší žáci školy. Tentokrát na akademii přišel i pan starosta František Kaiser, který udělil ocenění Jiřině Dleskové, Jitce Dávidové a Borisi Dávidovi za záchranu života svého kamaráda Filipa Ridaje. Více o programu a průběhu školní akademie na základní škole Mírová se dozvíte z úst ředitelky školy paní Evy Majlišové. Paní ředitelko, vy jste dnes měli takové rozloučení, měli jste tady školní akademii a letos se to tu hemžilo novinkami a já bych se ráda na ty novinky zeptala. Tak určitě zrovna tento školní rok jsme začali tak trošku netradičně naší školní akademii, protože jsme přivítali na naší půdě pana starostu Františka Kaisera, který měl milou povinnost a ocenil naše žáky, kteří podali první pomoc svému kamarádovi a tím mu zachránili život. Takže ta akademie školní začala netradičně. Takže ještě jednou dobrý den. Ano, takovou, neřeknu ani úkol, ale spíš milou povinnost, protože se udala určitá událost, která prakticky, dá se říct, hraničila s lidským životem. Jsou mezi vámi žáci, kteří se zachovali tak, jak se málo by zachovali dospělý člověk, protože rozhodnout se v okamžiku vteřiny, jestli pomůžu nebo nepomůžu, tak tam vždycky hraje ten časový úsek prostě velice důležitou roli. Takže já bych velice rád pozval jsem Jitku Davidovou a Borise Davida, protože to jsou dva z trojky vašich žáků, který nemáme v podstatě nějakým způsobem zasáhnout, když se jednalo o lidský život. Takže já bych jim tu cestou chtěl moc poděkovat, protože já osobně mám úctu k lidem, který se dokážou takhle rychle rozhodnout, protože říkám, tam potom hrajou opravdu čas všechno ty citéřiny, protože ten lidský život potom je velice důležitý. Takže já bych to poděkoval více. Tradičně byli oceňováni nejlepší žáci, za co byli odměněni? Tak nejlepší žáky odměňujeme jak za jejich práci, čili za prospěch, ale také třeba za reprezentaci školy, ať už je to ve sportu, nebo v různých soutěžích vědomostních a podobně. Například připomenu jenom, byli oceněni žáci, kteří reprezentovali školu, natočili anglickou videopohlednici, reprezentovali školu v celostátním kole, nebo třeba ať už je to sport, lehkoatletická soutěž škol, kde máme vítěze ve své kategorii a podobně. Tu letošní akademii jste nazvali mini akademii. Proč tak? No, protože vlastně byla jenom v naší tělocvičně, jinak školní akademii jednou za 3 až 4 roky děláme v kině i pro veřejnost, ale proto mini akademii, protože každý stupeň měl svoji akademii ve své tělocvičně, takže proto mini akademie. 9. třídy se postarali o pestrý program. Můžete našim divákům přiblížit, co bylo jeho náplní? No tak jako každoročně, hlavně připomenutí jejich školních let na naší škole, takže průřez od 5. třídy až po 9. třídu a vlastně na závěr se rozloučili jak se svými spolužáky, tak se všemi vyučujícími. Bylo to moc pěkné. Já když jsem přicházela do školy, tak jsem viděla rozesmáté žáky 9. tříd, kteří měli pěkná trička, to je také novinka. Tak trička nejsou novinka, to většinou si kolektiv zajišťuje sám. U nás novinkou od nás, z naší strany, ze strany vyučujících, byly šerpy, které dostávali jako absolvent základní školy.
Tak to je pěkné. Paní ředitelko, jak jsem na začátku řekla, školní rok je za námi a my se skutečně moc těšíme na ty prázdniny, které nás čekají. Mohla byste v tuto chvíli zhodnotit ten uběhlý rok? Tak musím říci, že budu hodnotit žáky. Čili někomu se podařilo ten školní rok mít úspěch velký, někomu se to nepodařilo tak podle jeho představ, ale já si myslím, že to byl úspěšný školní rok, že devátá třída, všichni absolventi se dostali tam, kam chtěli, na svá odborná učiliště, na střední školy, takže pro ně to byl určitě úspěšný rok. Krásné oči měli prvňáčkové, kteří se naučili číst, psát a počítat, takže já si myslím, z tohoto hlediska ten rok školní byl úspěšný. Mně nezbývá, než vám popřát krásné prázdniny, hodně, hodně odpočinku, abyste s úsměvem opět nastoupila toho 1. září sem na základní a mateřskou školu Mírova. Děkuji za rozhovor. Já také děkuji za přání. Nashledanou. 9 let jsme tě školu navštěvovali, teď musíme tě opustit. Občas jsme na tebe nadávali, zkus nám to všechno odpustit. Nechceme věřit tomu, že tu před vámi stojíme a prožíváme poslední den na naší škole. Postupně jsme se sešli z různých škol a odcházíme jako jeden kolektiv. Všem, kteří se o nás na druhém stupni starali, dnes chceme poděkovat. Chtěli bychom se rozloučit s naší paní ředitelkou. Opravdu hodně a často se s námi trápila v hodinách matematiky. Bez paní učitelky Novotné bychom nevěděli, kolik zaměstnání můžeme v životě zkusit. Také se snažila z nás marně vychovat atlet. Tak je to paní Hlavinková, naše třídní, která se hodně snažila, natrápila s naší způsobnou češtinou. Každopádně bychom nechtěli zapomenout na paní učitelku Čermákovou. Díky ní se nestratíme ve světě. Všechny dívky děkujeme za krásná a pružná těla. Další náš výborný tělocvikář je pan učitel Zavřel. Obdivujeme jeho snahu udělat z nás atlety, ale všichni víme, že se mu jeho sen asi nesplní. Díky paní Felixové jsme v hodinách fyziky přežili ráno elektrickým proudem a ve svých pokusech jsme často porušili přírodní zákony. Pokud jsme měli nějaká trápení nebo problémy, většina z nás šla za paní Leiberovou. Vždy se snažila udělat si na nás čas a my za to děkujeme. Bez paní učitelky Novákové bychom dnes nezapli ani počítač, věnovala se nám o 6.3. Také je tu paní Perutková, která se po celou dobu snažila doplnit naše poznání dějin. Spouště z nás by se v pravěku asi líbilo. Díky paní učitelce Vohlídalové jsme jako malé děti poznávali anglická města, četli jsme anglické pohádky, ale do Anglie bychom se bez ní ani neodvážili. Paní učitelka Uhrová zdokonalila náš německý jazyk jako rovnou řeč a co se občanské výchovy týče s námi s vámi. A protože jsme byli nepořádní a velcí hladovci, chceme poděkovat všem správným zaměstnancům od pana školníka až po paní kuchařku. Dnes vás opouští třída, která prospěchem moc nevynikla, ale byli jsme tu rádi. Loučí se. Balogová Sabina. Barešová Štěpánka. Brečnajder Václav. Sahajla Jiří. Havlová Michála. Heglasová Aneta. Janečková Eliška. Jirza Mare. Jindra Oldřich. Jeřábek Radek. Kolárová Daniela. Kočťálová.